historické módní přehlídce z první poloviny 20. století. Jako první vám představíme modelku v odpoledních šatech z roku 1910. Šaty mají zvýšenou linii pasu díky korzetovému pásu, který je bohatě zdobený třásněmi. Sukně je z temně fialového saténu zdobená bohatou výšivkou s ornamentálním a květinovým vzorem s černými krajkami. Linii těla a zvýšení pasu také dokresluje krátký kabát. Model, který vidíte, je inspirovaný šaty Delfos z dílny Mariana Fortuny. Tato roucha v helenistickém stylu byla určena pro domácí prostředí. Tvůrce nikterak neskrýval, že měl v úmyslu poukázat na přirozenou krásu a tvary ženského těla. Materiál je typický pro tento styl. Modrý hedvábný satén, celoplošně bravých stylů, jako jsou například volné pytlovité šaty. Z jejich dílny také vyšly stylizované domácí župany. Model, který zde vidíme, je dle japonského vzoru. Pouze došlo k úpravám k větší praktičnosti. Součástí obleku jsou kalhoty, sako stejné barvy i materiálu, dále pak vestička a košile. Kalhoty byly přidržovány šlemy. Zajímavostí jsou takzvané psídečky v orientalistickém stylu ovlivněném Čínou. Pod ním můžeme shlédnout saténové negliže, složené z kombiné a volných kalhotek. Když si představíte, jak dlouho musela taková příprava 20. století, byly velmi módní pastelové barvy, přičemž si můžeme všimnout, že naše modelka zvolila jemně fialkové šaty, výrazně zdobené kolem výstřihu a pásku. Zdobení je ručně vyšíváno skleněnými aplikacemi a flitry, které na sobě pohodlný oděv, kalhoty nad kolena, takzvané pumpky. Dolní část nohy pak měl v podkolenském a zároveň stabilním podpatku, dokreslují celkovou stavbu oděvu. Samozřejmostí je i stylový klobouček a háčkované rukavičky. Oděv tohoto pána je složen ze saka s drobným vzorem kára, které bylo velmi rozšířené. Volné kalhoty, košile, místo vázanky šátek a na hlavě ležérně posazená čepice. No. Čeče, to nebylo dobré. Pane inspektore, no, nemáme povolení, nemáme. Ano, a půjdeme do chládku, si sednout. Jak jsem řekl, barvě sledové kosti jsou z hedvábného saténu. Šaty oproti 20. létům zdůrazňují a vyzdvihují ženskou postavu. Rukávky šatů jsou řaseny a díky tomu rozšiřují ramena. Dalším ozdobným prvkem jsou stejnou látkou jako šaty potahované knoflíčky, které šaty z tmavomodrého šifonu, doplněné krásnou koženou kabelkou a slušivým kloboučkem. Šaty jsou určené do kanceláře jako slušivý, ale decentní pracovní oděv. Výstřih není příliš vyzývavý, zdobený pouze několika štrasovými kameny. Délka sukně odpovídá danému bontonu. Šaty jsou střiženy tak, aby zvýrazňovaly ramena, což bylo zdobeného černými knoflíky. Rukávy jsou nad lokty a ramena šatů jsou zpevněna vycpávkami. Sukně sleduje linii boků
Vzadu je zdobena několika volány stejného materiálu. Kostým je doladěn botami stejné barvy se vzorem rybí kosti, která se v této době také objevuje a je často vyhledávaným motivem. K šatům neodmyslitelně patří také malý klobouček, zdobený černou květinou a peřím. Klasickým doplňkem kloboučku je pak síťka, která spadá přes tvář. Ano, a nezbytná cigareta. A voják americké armády může dokázat svou galantnost dámě. Takže má voják na večer program jistý. My vám děkujeme za pozornost.